Dneska si povíme něco o historii olympijské vesnice, která se nacházela asi 14 kilometrů západně od stadionu v oblasti Wustermark u obce Elstal. Vesnice byla od počátku navržena tak, aby sloužila pouze krátce pro hry. Postavena byla jako moderní, útulný komplex pro sportovce s jídelnami, tréninkovými plochami a dokonce i vlastním kinem. Po skončení her byla rychle přeměněna na kasárna a pěchotní školu Wehrmachtu. Byla tedy součástí tajného nacistického zbrojení. Po porážce Německa se vesnice dostala pod kontrolu sovětské armády, která ji využívala jako velký vojenský komplex až do roku 1992. Vesnice se rozkládala na ploše zhruba 550 000 metrů čtverečních a byla navržena pro ubytování přibližně 3600 mužských sportovců ze 49 zemí. Ženské sportovkyně byly ubytovány jinde, v německém sportovním fóru v Charlottenburgu. Sportovci byli ubytováni ve 141 malých dvoupodlažních domcích, kde bydlelo obvykle 10 až 12 atletů. Domky byly záměrně navrženy tak, aby působily idylicky a útulně v kontrastu s monumentálním stadionem. Jídelna národů byla hlavním centrem vesnice. Šlo o obrovský komplex se 38 jídelnami, každá pro jinou národní výpravu. Sloužilo tu přes 200 kuchařů a sportovci měli k dispozici menu přizpůsobené jejich národním zvyklostem a stravovacím předpisům. Vesnice byla na svou dobu luxusní a velmi dobře vybavená. Zahrnovala plavecký bazén, tělocvičny, stadion, saunu a zmíněné kino Hindenburghaus, poštu, lékařské centrum a dokonce i umělecké ateliéry. Jak už jsme si řekli, bydleli zde všichni mužští účastníci her, včetně hvězd jako Američana Jesse Owense a jeho německého rivala Lutz Longa.
Jednou zajímavou a paradoxní skutečností bylo, že na rozdíl od Spojených států, kde v té době panovala rasová segregace, zejména na jihu, nacistická vesnice neměla oficiální rasovou segregaci mezi sportovci. Afroameričané a bílí sportovci, včetně Američanů, bydleli a stravovali se společně, což bylo pro některé americké sportovce nové a překvapivé. Existují ale také zprávy o tom, že gestapo pečlivě sledovalo kontakty mezi černošskými sportovci a německými ženami, což označovali jako Rassenschande, rasová hanba. Velitelem olympijské vesnice byl kapitán neboli Hauptmann a později podplukovník neboli Oberstleutnant Wolfgang Fürstner. Byl pověřen dohledem nad celou výstavbou a organizací. Krátce před zahájením her se Fürstner stal problémem pro nacistický režim. Měl totiž částečně židovský původ. Byl klasifikován jako čtvrtinový žid kvůli jednomu prarodiči. Krátce po odhalení jeho původu byl v červnu 1936, těsně před začátkem her, formálně nahrazen Wernerem von Gilsou, ačkoliv se nadále na organizaci podílel. 3 dny po skončení olympijských her 19. srpna 1936 spáchal Fürstner sebevraždu zastřelením. Existují teorie, že byl k sebevraždě donucen, protože se vesnice pod jeho velením stala ohniskem skandálu kvůli údajné rasové hanbě, jak se označovaly vztahy sportovců i s Romkami a židovskými prostitutkami. Jak bylo plánováno, hned po skončení her se vesnice stala vojenským komplexem pro německou pěchotu. Během války sloužila také jako lazaret. Po obsazení Německa se vesnice dostala do sovětské okupační zóny. Sovětská armáda tady zřídila kasárna a sídlo své 35. motostřelecké divize. Byla to obrovská sovětská enkláva, která se rozrostla o nové panelové domy a další zařízení. Po odchodu Sovětů v roce 1992 areál z velké části zchátral a získal pověst města duchů. Místo bylo po desetiletí opuštěné a poznamenané sovětským užíváním, včetně nástěnných maleb a nápisů. V posledních letech se historický areál, který je dnes památkově chráněn, pomalu proměnil. Původní sportovní domky byly rekonstruovány na moderní bytové domy, vznikl tu nový rezidenční komplex, který kombinuje bydlení s historickým kontextem. Na místě zůstala zachována i jídelna národů, která dnes slouží jako muzeum a památník. Jedna z nových ulic v areálu nese jméno Jesse Owens Ring. Opouštíme ubikace sportovců. Teď, když máme podrobně zmapované zákulisí olympijské vesnice, je čas na skutečného giganta.
V našem příštím videu si vezmu ve vyprávění Pod drobnohled samotný olympijský stadion. Prozkoumám jeho mohutnost, architektonické detaily a nezapomenutelné momenty, které se nejen na jeho trávníku odehrávaly. Nezapomeňte odebírat, ať vám moje další vyprávění neuteče.